Historie českého zločinu. Díl 21. Na dosah ruky. Komentuje policejní historik Miloš Vaněček. Zase ty lahvičky. To snad není pravda. Jednou v koši na odpadky, teď už i rozbitý na zemi. Dokonce injekční stříkačka hozená za košem a gáza s jódem. Člověk by se bál, že tu chytí nějakou nemoc. A je to vždycky jen tady vedle ordinace doktora Valenty. Prosím, paní Šafránková. Jo, vy jste ještě tady, pane doktore. Tak to si vám zase musím postěžovat. Řekněte těm svým sestřičkám, ať nevyhazujou lahvičky od léku do záchodu, jo? Tohle jsem se tam málem pořezala. Ano, ano, vyřídím to, už se to nestane. To říkáte vždycky, doktore. Ale ten binec je tam furt. Dám na to pozor. Děkuju, že jste mě upozornila. Baba jedna. Teda oficiálně soudružka. Skoro všichni jsme vlastně potom 48. soudruzi. Odboráři nebo straníci. A vládneme údajně sami sobě už 6 let. Ale tady nám spíš vládnou uklízečky. Dělnická třída. No a tak si vyskakujou. Jenomže v ordinaci před sestrou si píchat injekce nemůžu, sakra. Jen kdyby mě ta hlava tak nebolela. Někdy mám pocit, že to nevydržím, tak musím rychle odejít na záchod a píchnout si tam. I 2x denně. Tedy když je co. Morfium je tu sice na dosah ruky, ale pod úřední kontrolou. A teď? Další ampuly nemám. Takže jako vždycky. 2 gramy, to je za 1400. Jak to minule to bylo za 1000, jak to, že teď je to víc? Já už nemám další prachy a nutně to potřebuju, nutně. Získávat morfium je pořád těžší. Teď je nedostatkový skoro všechno. Víte, co tím riskuju? Sám musím uplácet druhý, abych vůbec dostal další dodávku. Taky máte, paní Evo, čím dál větší spotřebu. Tak alespoň gram. Tohle je poslední, co mám. Tak 700. Však vy si pro ten zbytek stejně přijdete. Kdyby tušila, jak ji rozumím. Tělo se strašně rychle zvykne a chce další dávky. A nejhorší je žít tady mezi tím, když má člověk všechno to zapovězený na dosah ruky. Plný tuby, krabičky a ampulky, které dají člověku křídla, aby utek od starostí, bolesti a strachu. I od toho kolektivního jásání a hesel. Ale pak už jsou to spíš pouta, ty pilule a ampule všivý. Srazí každýho, kdo to zkusí, brzo k zemi. Pak už jen dovolí aspoň na chvíli se narovnat a jít, než si tělo řekne o další příděl. Gram za 200, ale feťačka Eva to dotuje, takže mám vlastně všechno zadarmo. Následující příběhy narkomanů se skutečně staly a jsou popsány v kriminalistickém sborníku z roku 1957. Hlavní pozornost byla sice věnovaná nočním podnikům jako místům prodeje a konzumace drog, ale ukázalo se, že významným prostředím pro zneužívání drog a opiátů jsou i lékárny a zdravotní střediska, čili místa, kde se s omamnými látkami pracuje jako s léčivy. Pro řadu zdravotníků a lékárníků byla omamná látka, jak se říká, vysloveně na dosah ruky. Následující příběhy jsou popsány v kriminalistickém sborníku z roku 1957. Autonehoda, pravděpodobně vnitřní zranění, zmoždění pravé nohy a otevřená zlomenina. Co mám připravit, pane doktore? Pacient má silné bolesti. Chtělo by to něco na utlumení. Píchněte mu morfin. A měli bychom spěchat, nebo nám pacient upadne do šoku. Ano, pane doktore. Dostanete injekci. Mělo by se vám během chvíle ulevit. Můžu? Ano. Už by to mělo být lepší, ne? Nic? Kolik jste toho píchla, plnou dávku? Ano. Ale on se nelepší, jako by to nezabíralo. Snad není možné. Ukažte tu ampuli.
Je to morfin. A vždyť on upadá do šoku. Podložte mu nohy. Vezměte krev. Připravte transfúzi. Pane, slyšíte nás? Halo? Mám zkusit další dávku? Ne, to je nebezpečné. Musíme to nějak zvládnout. Zkuste lokální anestezi na tu nohu. Snad se zlepší. No, bylo to jen tak. Je zatím stabilizovaný, ale to se mi ještě nestalo, že by pacient nezareagoval na morfin. Otevřete mi skřínku s opiáty. Musíme to zkontrolovat. Tady, pane doktore. Teď si vzpomínám, že jsem asi před týdnem dával morfium pacientce na interně a také si stěžovala, že to nezabírá. Lahvičky jsou neporušené, ale přesto tohle se mi nelíbí. Musíme zkontrolovat všechna tahle balení v laboratoři. Beru si 5, 6, 7 ampulí a nesu to našim laborantům. Zapište to do knihy opiátů. A ještě mi dejte tu prázdnou, ze které jste píchala injekci na sále. Tak říkáte, doktore, že 5 z těch 7 ampulí označených jako morfin obsahovalo destilovanou vodu? Ano. Naše laboratoř to potvrdila a je to tedy šok. Pro pacienty znamená taková záměna ohrožení života nebo komplikaci zdravotního stavu. Ale ty ampule, které jsem odnášel do laboratoře, byly soudruhu... Štrunc. Podporučík. Štrunc. Tak ty ampule byly neporušené. To znamená, že k omylu muselo dojít ve výrobě. Ony porušené byly, ale na první pohled to nepoznáte. Podívejte se proti světlu. Máme je tady jako předměty doličné. Tady je jedna, naprosto čirá, a v té morfin byl. A v téhle byla destilovaná voda. Podívejte se na ní pořádně. Jakoby byla otevřena dvakrát. Vršek ampule upilovali jednou u vás v laboratoři, když se zkoumal obsah. Ale to už bylo zřejmě druhé otevření ampule. Na 5 baleních je ještě stopa po dalším pilování a sklo je tu trochu zdeformované, jako by to bylo podruhé zataveno. Takové stopy nesou všechny ampule, kde byla destilovaná voda. Bohužel otisky prstů nemáme, protože ty lahvičky prošly tolika rukama. Vašich sester, zásobovačů a navíc u vás v laboratoři je pečlivě utřeli. Ve výrobně by se s tím nikdo nepiloval, když by tam mohl rovnou dát vodu místo morfinu, ještě před uzavřením ampule. To znamená, že se to muselo stát pak. Uvažujete správně. Odkud vaše nemocnice objednává léky a tedy i morfin? Vozí nám je z lékárny na Klatovské třídě. Jednou týdně nám to dodávají rovnou do skladu. Tam to přebírá staniční sestra Horáková a léky jdou hned pod zámek. A za Horákovou dám ruku do ohně. Opiáty mají samozřejmě zvláštní režim, a jejich výdej se zaznamenává do speciální knihy. Po druhé světové válce byl podle takzvaného opiového zákona vydán přesný seznam omamných látek, které podléhají úřednímu dozoru. Lékárny musely vést záznamy o příjmu a výdeji těchto látek. Tyto doklady a záznamy si lékárna uschovává po dobu 5 let. Podobné záznamy musela a stále ještě musí vést i zdravotní střediska. Pane doktore, a to mám kontrolovat všechno? Každou krabičku, každou ampuli? Ano, budete se dívat, jestli jsou ta balení neporušená. Ale hlavně nesmíte vůbec nikomu nic říct. Vždy po dodávce léku všechno zkontrolujete. Kdyby se vám cokoliv nezdálo, zavoláte mě. Ano, pane doktore. Bezpečnost, podporučík Štrunc. Ano, píšu si. Na Klatovský třídě, říkáte. Praktický lékař Husova ulice tam taky? Interní klinika na Lochotíně a závodní lékař v železárnách Hradec Rokycany? Jo. Takže všude v poslední době požadují několikanásobné dodávky opiátů. Ano, pošleme tam kontrolu, jak to vykazují v papírech. Takže ten malér s morfinem ve fakultní nemocnici vyvolal velkou akci na západě Čech i v ostatních zdravotnických zařízeních. Vypadá to, že těch podivných transakcí s opiáty bude víc. Pane doktore, zkontrolovala jsem všechno, ale tyhle krabičky jsou divní. Třeba multakoden, tablety na kašel, koukněte. Vidím. Je to porušený a znovu zalepený.
jinak než ostatní krabičky. No, tak se podíváme dovnitř. Vidíte, co já, Zdeničko? Podívejte, tyhle tablety jsou z půlky trochu jiný. Nepatrně menší. A nemají uprostřed drážku. Vypadá to, že nám někdo dodává ošizený léky a my vůbec netušíme, co vlastně našim pacientům dáváme. Odnesu to zase do laboratoře. A co morfin? Ten je asi v pořádku, podívejte se. Ukažte. No, tak to vypadá, že tentokrát je ampule absolutně neporušená. Snad je to tedy opravdu morfin. No ještě prosím, tubu aspirinu a širší leukoplast. Tak to bude celkem 12.50. Jo, a pro ostatní si přijdu pozítří. Zatím naschledanou. Naschledanou. Dobrý den, podporučík Štrunc, Veřejná bezpečnost. Slyšel jsem, že u vás připravujete dodávky léků pro fakultní nemocnici. No ano, o co jde? Za chvíli budete zavírat. Zítra ráno, jako vždycky ve středu, povezete do nemocnice léky? No, jak to říkáte, už je všechno připraveno podle objednávky. Potřebuji tu dodávku vidět. Ale je to několik velkých krabic, dovedete si představit, kolik toho nemocnice spotřebuje? A já nemám čas se vám věnovat, musím ještě namíchat masti. Mně stačí, když mi ukážete jen něco. Speciálně, počkejte, mám to tady poznamenaný. A tady, Koranal, Multakodin, Dilaudid a taky pro jistotu morfin v ampulích. Jo a když už jsem tady, tak mi ukažte záznamy o příjmu a výdeji omamných látek. Zdeničko, není vám horko? Je skoro 30 stupňů a vy jste tu v dlouhých rukávech. No, je spíš zima, pane doktore. Nějak mi není dobře. Jste pobledlá. Potíte se a říkáte, že je vám zima. Nechcete raději jít domů? Zavolám zástup, než abyste nám tady nějaké pacienty nakazila. Ne, já budu stejně za chvíli končit a zítra mám až noční, tak to snad bude dobrý. Hele, lékárníku, chci další 2 gramy. A rychle. No tak moment, paní Evo. Morfium není zadarmo. Tak nejdřív 2000 a pak teprve bude ten radostný bílý prášek. Ha! Jo, už další 2000. A zítra 4, ne? Tak já ti povím, ty zmetku, jak to teď bude. Dostanu nejen 2 gramy, ale k tomu ještě 5000 korun navrch. Změna pravidel. No to jsi snad spletla firmu, holčičko. Ty jsi zákazník a já dodavatel. Buď 2000, nebo máš prostě smůlu. Hele, já si to seženu jinde, to není zas takový umění, za takový prachy. Ale informace o tom, že je tu v Plzni vážený lékárník, který feťákům prodává morfium a další svinstva, aby se napakoval, by mohla sakra někoho zajímat. Já už nemám co ztratit. Ale ty jo, frajere, za tohle bys šel sedět až zčernáš. Takže jsem s tím morfinem a 5000 k tomu. To nemyslíš vážně? Ale myslím, mastičkáři. A smrtelně vážně. Mám v pokladně jen 900. Pro zbytek si přijdu zítra. Tak to nachystej. A k tomu jako prémii další 2 gramy. Při vyšetřování případu morfinistky Evy bylo zjištěno, že kupovala 1 gram morfia za 700 korun od pracovníka lékárny. U toho případu se situace vydírajícího a vydírané později obrátila. Byla si vědoma, že lékárník bude z obavy před prozrazením nezákonného obchodu s opiáty mlčet. Tak se konečně obyčejný člověk dočkal uznání. K tomu je tahle doba dobrá. Říkali v rádiu, že moc a bohatství republiky patří lidu. Takže mně, obyčejný uklízečce, vlastně patří i tahle nemocnice. Jsem vážená soudružka, jak mi říkali v té kanceláři. Prej, abych se dívala kolem sebe,
hlásil všechno podezřelý. No já teda nevím, jestli by je zajímalo, že doktor Mazánek to táhne se sestřičkou z interny, přestože má snubní prstýnek. A že když tu má náhodou doktor Valenta pohotovost, tak i tady jsou na záchodě ty rozbitý ampule. Říkali mi, soudružko, všechno může být důležité. No a když už mám tu důvěru soudruhů, tak jsem si já, soudružka uklízečka, opsala ze stolu doktora Olexy na pohotovosti ten podezřelej lístek. No to je určitě nějaká šifra. 22, 1 H, 1 M, plus co B, plus 5 P. U toho 5 P byl dokonce vykřičník. Musíme se mít na pozoru. Je to tu samej špion. A někdy mám pocit, že jich je tu víc než všech lidí. Třeba jsem na stopě nějaký velezrady. Třeba se uklízečka Šafránková zapíše do dějin. 22, 1 H, 1 M, plus co M. Pane magistře, tady se mi zdají nesrovnalosti ve vykazování opiátů. Přizval jsem doktora Olexu z nemocnice, aby se na to podíval jako odborník. Ale třeba tenhle recept na multakodin mi přijde divný. Jako by tu někdo přepsal počet balení. Místo jednoho dvě. A to není jediný případ. Přepisovat se na receptech nesmí. Zvlášť na těch s omamnými látkami. Vy byste takový recept v lékárně neměl vůbec přijmout. No, to jsem si asi nevšiml. Dám si příště pozor. Já potřebuju nový brejle. Jenže to nevypadá, že by to škrtal ten doktor. Podívejte. Je to psaný jiným perem. A ta oprava je psaná o něco tmavším inkoustem. Ty opravy jsou stejné u více receptů a z různých zdravotních středisek. To je taky divný, nezdá se vám? To je. Ale k tomu vám nemám co říct. Já vám povím, co uděláme. My tyhle recepty s opravami prověříme. To by neměl být problém. Každý lékař musí mít ve zdravotních záznamech pacienta poznamenáno, jaké léky a v jakém množství předepsal. No ale to není všechno. Ještě jsem kontroloval léky, které vám měly být dnes ráno dodány do nemocnice, doktore, a tu dodávku jsem pozdržel. Zaměřil jsem se na ty položky, které jste mi napsal. Podívejte. Balení vypadá v pořádku, ale jen na první pohled. Je porušené a znovu zalepené. Dal jsem stranou všechny takové krabičky. Dicodin, Spasmalgin, Metadon, Metedrin. Tohle jsou všechno léky, které obsahují omamné látky a spadají mezi léčiva, na které se vztahuje takzvaný opiový zákon. Musí se evidovat jejich příjem i výdej. Podporučíku, třeba tuhle krabičku za vašeho svědectví rozbalím. Spasmalgin. 10, 12, 14, 16, 17. 3 kusy chybí. A teď Dicodin, taky balení o 20 kusech. No těch je 20. Ano, ale podívejte se pořádně. Rozdělil jsem je na dvě hromádky. Ty vlevo jsou jiný, mají uprostřed drážku. Čím jste část těch Dicodinů nahradil, magistře? Tohle je vážná věc. A z toho se nevyvlíknete. Začali jsme kontrolovat vaše dodávky v nemocnici a sledujeme to už třetí týden. Ta porušená a falšovaná balení chodí jen od vás. Já... No dobře teda. Jsou tam namíchané vitamíny, neškodný. Ale bez léčivých účinků. Vždyť vy ohrožujete životy a zdraví lidí, chlape. Ale zajímá mě hlavně, jak vypadají ampule s morfinem. Je to zvláštní, ale ty jsou v pořádku. Čistý, podívejte. Odpovídá i počet. Ale to, co jsme zjistili, magistře, znamená, že to tu okamžitě zavřete a půjdete se mnou k nám na bezpečnost. Když ode mě ta ženská vydírá, chce prachy a léky a hlavně opiáty. A já už nevím, kde mám rád. To už nám sdělíte u výslechu. Kdyby měl jeden člověk spotřebovat to, co mizí jen z dodávek do naší nemocnice, tak by byl každý týden nejméně 3x mrtvej.
No to snad není pravda. Já to tu právě vytřela. Vždyť mi to tu zašlapete, doktore. Omlouvám se, ale běžím na příjem. Máme tam popálený dítě. Ale maříte tak práci pracujícího lidu. Já jsem taky pracující lid, víte? A teď nemám čas. A na šifrování, doktore, času máš dost, že jo? Už jsem se to naučila naspaměť. 20 V, 1 H, 1 M, plus co B, plus 5 P. A vykřičník. Vyšetřováním tohoto druhu trestné činnosti se zabývala kriminální policie. V 50. letech nebyly žádné specializované útvary, které by řešily jenom tuto problematiku. A vzhledem k tomu, že se většinou jednalo o vlastně rozkrádání léku, ať už v lékárnách nebo v nemocnicích, takže to spadalo do gesce kriminální služby, která se zabývala hospodářskou kriminalitou. Na rozdíl od doby 50. let, kdy se řešila pouze léková závislost, tak v současné době je drogová kriminalita daleko sofistikovanější a o to sofistikovanější musí být i postupy policie. Sestro, co tady na sesterně děláte? Teď máte mít noční až zítra. Já... Ježišmarja, nezlobte se, je mi tak špatně. Pojďte dál, podporučíku, a nezlobte se, že jsem vás tak vytáhl z postele, protože tohle podezření jsem už od odpoledne měl. Co vidíte? Zapálený kahan, injekční stříkačku, láhev s nějakou tekutinou. To je destilovaná voda. A na stole ampule s označením morfin. Ještě je horká. No, ale já nechtěla už. Ale nešlo to vydržet. Já už to potřebuju. Jak dlouho to děláte, sestro? Asi 2 měsíce. I když jste věděla, že můžete ohrozit život, dala jste sama před několika dny vážně zraněnému pacientovi v injekci místo morfia destilovanou vodu. S plným vědomím. Sestro, vyhrňte si ty rukávy. Jak jsem předpokládal. Opakované vpichy na obou předloktích. Napilovala ampule, stříkačkou morfin vysála, píchla si ho a stejnou stříkačkou naplnila ampuli vodou. Pak 2 oddělené části ampule přiložila k sobě, nad kahanem nahřála tak, aby se sklo rozstavilo a spojilo. Já se snažila. Chtěla jsem toho nechat, ale nešlo to. Rozešel se se mnou můj kluk a pomáhalo mi to. Nejdřív jsem jen zkusila, co to udělá, a pak už to nešlo zastavit. Za cenu ohrožení životů? Se svým vzděláním jste dobře musela vědět, jak tragické to může mít následky. Jako sestra jste skončila. Vyhrnem si rukávy, když se kola zastaví. Hej, rup, hola, hej, rup, hola, hej, do práce se dej. Šafránková. Soudružka Šafránková. Jak chcete, soudružko, ale jste v nemocnici. A tady mi zvláště takhle pozdě večer hulákat nebudete. Pacienti potřebují klid. Já že hulákám? Jak má mít pracující lid nadšení do práce, když různí záškodníci kazejí naše společné dílo? Fakt je, že byste měla být potichu. Je pozdě večer. Tak já vám teda něco řeknu, soudruhu Essenpáku. Tady doktor, soudruh záškodník, píše šifry a ohrožuje naše socialistické zřízení. To mi musíte vysvětlit. 20 V, 1 H, 1 M, plus CB, plus 5 P. A vykřičník. Tuhle šifru. Kde mám ten lísteček? Jo, tady. To jsem dneska našla u doktora Olexy na stole. Cože, jaká šifra? To je 20 vajec, 1 H leba, 1 máslo, cibule a 5 piv. Nákup, kterým mě pověřila moje žena. Mám ho v tašce v lékařském pokoji. Můžete si to zkontrolovat, soudružko uklízečko.